Jirko. Hned na tu zelenou. Dolů, dolů, pojď, dolů, nejezdí nahoru. Pojď do ní. Tak a šikmo. To je ono, šikmo pojď. Tak, šup tam. A jedem. A hned dolů zase. Náklon a pádluj. A jeď do ní. Tak, jedeme, jedeme. A zaber. Tak a hned toč a jedeme na druhou. Jedeme, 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 pádluj, šup, šup. A ke mně, špičku dolů. Tak a šikmo na červenou, už pádluj. Tak, to je ono, do ní. Ročník narození 2006 a je to předžačka, takže předžačky už to mají pomalu. A hned dolů, Jučo, hned dolů a do branky. Jedna předžačka. Takže to zřejmě sjedneme do 11:45. Pak bude následovat. Jo, pak pojede ještě jeden debl. A pak teda bude následovat přestávka na oběd. Takže startovní číslo 47, Altman Izabela, ročník narození 2007. Takže taky jedna z těch nejmladších účastných závodů z Ameriky. Maminka je Češka, tatík Američan, přijeli na prázdniny, v Americe, je to tak?